Kolik myslíš, že teď uděláš procent? 21-25. 21-25? 81. OK, tak pojď na to. Dneska dva. Už je to dlouho, co jsem stříhal takhle s tímhletou mašinou, která se vlastně jmenuje The Gun, což je jako pistole. Není to úplně přirozená přihrávka, ale je to úplně ideální, když je člověk sám v tělocvičně a potřebuje odstřílet. Jeho výhody jsou obrovský. Za prvé je velmi lehký, jak složení, tak postavení stroje do, bych řekl, finální podoby trvá nejdéle do 2 minut. Co je velmi dobré, je také to, že na čele stroje je počítadlo a hráč nejenom to, že střílí a ví, kolik odstřílí pokusů, ale také ví svoje procento úspěšnosti střelby, což je samozřejmě velmi dobrý efekt z hlediska vizuálního kontaktu a z hlediska motivace hráčů. Co je dobré, že to není jenom pro stacionární střelbu, ale je to zároveň i kyvadlový pohyb toho stroje, který umožňuje přihrávky po předcházejícímu uvolnění hráče bez míče, anebo dokonce s míčem. Takže je to multifunkční stroj, je velmi lehký a myslím si, že to je náš velmi dobrý pomocník.